A nazdar lidi, jsem tady já Chipmunk.cz ze studia Diacraft a vítám vás u nového pořadu, který se jmenuje Autodesk 3ds Max Tutorial. Mám verzi 2013 a mám legální studentskou verzi. Takže dneska si ukážeme, jak modelovat nástroje Minecraftový. Konkrétně to bude dneska Sword, meč to bude. A asi se do toho pustíme, nebudu vám ukazovat, jak se s tím softwarem pracuje. Na to bude další díl, který očekávejte asi zítra nebo pozítří. Spíš zítra. Takže si o tom softwaru řekneme jako víc věcí a tak. Ale dneska bude prostě rozděleno na... budou dva seznamy videí, jeden bude normální 3ds Max tutoriály a další bude 3ds Max Minecraft tutoriály, tak tuto bude 3ds Max Minecraft tutoriál. A začneme tím, že si vytvoříme plane, což je takhle zase plocha, obyčejná, tak. Já si ji otextruju přetažením té textury na tu plochu. Tady mám tu texturu, tak. Tak jo, a je to. Otexturoval jsem si to z toho důvodu, že já potřebuju mít nějaký vzor, abych to mohl podle toho dělat, samozřejmě. A teďko, teda začneme tak, že si vytvoříme box. Box si vytvoříme s rozměrama 10, 10, 10. 10, 10, height, taky 10, máme přesnou krychli a zapracujeme teď na tom, takže zrovna si tady tuto vypnu, snap toggle tool, rozklikneme si ho pravým, zaškrtneme si tady grid options, grid options nám je vlastně k tomu, že nám to bude ukazovat jakoby hrany, nebo tady tu ty, jak bych to řekl, já to jsem si zapnul samozřejmě, bude nám to tahle vyrovnávat třeba ten objekt s těma hranama toho, tady tu těch mřížek, ty mřížky teda, jsem chtěl říct, takže já si to budu muset, si to přepnout do top view, já si to budu muset ze začátku asi nejspíš srovnat nějak sám, nebo já teda nevím přesně. Tak, to prostě muset nějak s nějakým způsobem srovnat pěkně. Ještě hle trošku dolů. Ne. Ne, vám to vždycky skočí, takhle. Tak, teď když dáme shift a skopírujeme to, tak. OK. Tak vidíte, že to je napojen úplně přesně. Tak, já si teda jenom chci přesunout tady, takhle. To bych si taky mohl teda otočit nějakým způsobem. Celkově tohle, ty oba, ty si přesunu taky tahle někam sem. Tak, ale jak tohleto, tu texturu vlastně otočit? Takže tím tlačítkem to tohle přehodíme, aby jsme tam měli ve stejném tom. A já teda si takhle napočítám tady odsud sem, kolik je to těch prostředních bloků, že máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže to vezmeme, stisknutím shift to teda nakopírujeme, takhle vedle toho, tak. A vytvoříme 15 dalších kopií, tak OK, tak. Teďko máme dílku toho meče, jaká teda potom bude. Já si to teda zvětším taky, abych to měl zhruba jako ten meč. Říkám samozřejmě zase zhruba. Tak, teďko si tady vytvoříme takový tu ten čtverec, takže shiftuju. Tvoříme si teď dvě kopie, tak teďko směrem dolů jednu kopii, tak teďko se směrem dolů dáme dvě kopie, teďko dáme jednu jedinou kopii, tak
Máme tenhle ten spodek. Teďko podél celého meče, tak si vytvořím takovouhle tu druhou řadu po obou stranách. Tak, teďko si vytvořím, já nevím, zhruba tak třeba 11 kopií, tak skoro. Takhle, OK, teďko to skopíruju, hodím to sem. A zase to skopčím jahle všechno dolů, takže zase nějakých třeba 11, 7 jsem dal, abych to jenom vyzkoušel, jestli se mi to bude kopírovat správně, dalších třeba 3. Tak, to už třeba dodělám asi ručně, nebo dáme 2 kopie, když vidím, že to jsou jenom 2 kopie, tak. Teďko máme základ, z kterého budeme dál pokračovat. Teďko si napočítáme, že tady máme 1, 2, a tady na tom třetím tuto už je součást té záštity, takže záštita je tahle sem. Sem. Teďko dolů, doleva. OK. Tak, teďko si vytvoříme takovejhle tuto. Tak. Teďko půjdeme tahle. Ne? Jsem dal shift. Zvláštní. Chce to chytit trošku cvik v pracování s tím Snap Toggle Tool. Ale pak je to hrozný usnadění, než... vlastně jinak by vám to ani správně nevyšlo, kdybyste nepoužívali ten Snap Toggle Tool, jo? Takže s tím opravdu pracujte. Jinak to prostě nebude dobrý. Tak, teďko půjdeme od tutoho sem, pak tahle nahoru, pak takhle, tak teďko nahoru, doleva, o jedno dolů a doleva, takhle, a poslední bude sem, tak jo. Tak, teďko mám vlastně nejtěžší za sebou, ta záštita byla na tom asi nejtěžší. Teďko vyplníme tu ty mezery, protože ty mezery vždycky musíme vyplňovat, na to pamatujte. Teďko nevím, proč mi se mi deaktivovalo to Snap Toggle Tool teda. Vidíte to, najednou prostě se to nějak zblblo a už mi zase ten Snap Toggle Tool nefunguje, ani nejde vypnout teda. Zajímavý. Clear all. Oh my god, co to zase je? Co to tady na mě zase ten program vymýšlí za blbosti, teda, to mi pověste. Ach jo, ach jo, ach jo. No, s tímhle jsou občas problémy, že ten nástroj teda, musím říct, dost často blbne teda. Takže já to tady musím nějak vymyslet, jo. Že mě nachy omluvte, já to nějak sama promyslím. Takže stopuju na chvilku. Tak jo, jsem tady hned, vlastně já jsem to vypnul a najednou mi to začalo fungovat, nevím, čím to bylo. Ale prostě mi to najednou zase začalo nějak záhadně fungovat, takže dovyplníme si tu ty mezery, který jsem tady nechal. Tak, všechno musíme mít teďko teda vyplněný. Tak, se OK. Tak, OK. Tak a teďko bude poslední taková věc a to ta, že se sebe muset udělat takhle takovej zase další, tu poslední vrstu vlastně, když bych to tak měl nazvat, takže se dáme několik kopií, 8, to jsem udělal úplně přesně. To se mi povedlo, naštěstí, tak. OK, teďko dolů. Dolů. Teďko už zase sem. A takhle budeme pokračovat, takže zase několik kupí. 5, 6 a 7. A máme model meče, úplně přesnej. Teďko, co musím udělat, můžu si vypnout ten Snap Toggle Tool
A teďko si skonvertujeme pravým kliknutím a konvertu na editable poly, tu jednu kostičku. Klikneme si tady na tlačítko attach. A buď postupným klikáním, nebo když si tuto odkliknu, rozkliknu tohle. A zvolím si tady úplně všechny ty boxy. Takhle, attach. Tak se nám z toho meče vytvořil jeden celek, jeden objekt, který můžeme takhle jednotně posouvat a jednotlivý ty kostičky bereme tím nástrojem výběru. Tak, to by bylo. Co dál? Takže dál budeme muset udělat jednu věc. Podívám na něco jenom tak rychle. Já se omlouvám. Jo, dobře. Tak jo, pokračujeme dál. Nic jsem tam nezjistil. To nevadí. Tak, teďko budeme postupovat tím způsobem, že my si vybereme, ne, nejdřív si teda otevřeme materiál, editor, tak a začne se vytvářet materiály. Takže dáme si diffuse color, teďko tu zase přiblížíme, dáme si teda, naklikneme si kapátkem tuto barvu, nevím, proč mi jako nějak klikávám, již teda. Tak máme první barvu, tahle postupujeme úplně u všech barev tady, tak. Tahle jednoduchý, OK. Pak tady zase máme další barvy, takže šup, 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 OK, šup, šup, šup. Tady máme zase dvě barvy, všimněte si. Doporučuji, můžete si říct, hele, já to udělám jednou barvou, ale zase děláte to jednou za čas, takže myslím, že se vyplatí si to udělat fakt tolika barvama, kolik tady těch barev máte, ať to vypadá kvalitně ten meč. Nic za to nedáte, že jo? Akorát tady u toho držátka udělám jenom jednu barvu, jo? Což je tuta. Jo, aha, to jsem udělal tady úplně blbě. Tak musím tady, teda samozřejmě tahle. Jenže mě se tady dala ta mapa. Takže já si tady vymažu tenhle ten materiál. OK. Takhle. Že diffuse. Klikneme OK. Máme zase další barvu, tady taky dáme zase jenom jednu. No to tam stejně pak není nějak extra poznat, takže tady teda uděláme klidně jednu výjimku. Tak tady si dáme zase další barvu a tady taky. Tak, OK. To bychom měli a teď už můžeme začít aplikovat ty barvy tady na ten meč. Takže vybereme si tuty elementy, element selection tool, používám momentálně, abyste věděli, tak aplikujeme materiál, hop, máme aplikovaný materiál, teďka si vybereme tyhle ty krychličky, tak bezva a tady myslím, že ještě taky tyhle ty se vybírají, aplikujeme tuhle barvu, tak. Jo, to vypadá hodně jak svítivě, až tam aplikujeme ještě tu prostřední barvu, což, která je ta tmavší, tak vidíte, že už to není takový divně svítivý, vidíte, že barvy jsou opravdu úplně stejný, jako máme na tom, tom pravém meči z Minecraftu od vývojářů, takže tady zase vybereme. Tak, a teďko, která to byla to barva tahle, že jo? Jo, teďko sem hodíme tu tmavší barvu, sem hodíme tu světlejší barvu, tak. Teďko dáme tohle, tak. To je ta tmavší barva, doprostřed je ta světlejší. A sem jde ještě jedna ta světlejší, že jo. Teďko sem jde zase tuta tmavší, tahle a sem jde světlá, tak a máme to, můžeme upnout vybírání a máme realistický meč.
což je super. Máme konečně ten meč, vidíte, že když... Pardon, ono stejnou klávesou se teda vypíne, nebo teda pauzuje video, jako se tady rendruje, takže já si to udělám takhle, render. Vyrendrovalo se mi to, mám tady ten meč, vidíte, v něm nejsou žádné mezery. Už si můžeme teda odstranit tuhle tu věc, tak. Můžeme si to natočit, jak chceme teda, protože je to opravdu 3D model, vidíte, tak. A je otexturovaný úplně ze všech stran, tímhle, takhle vidíte. Opravdu je ze všech stran. Takže tahle by jsme měli ten meč. A já vám ještě ukážu jeden takový feel, kterým si můžete ten meč trošku vylepšit. Samozřejmě ne, každému se to třeba bude líbit, takže vybereme si tyhle ty elementy. Tak, jo. Ne, sakra. Já nevím, jak se to totiž deselektne. Ale třeba na tak. Takže já musím začít teda znovu. Mě štve. Tak. Tohle. Tohle. A puty. Tak. Když půjdeme na tu ten pohled, dáme si select na tu ten zvětšovací nástroj, tak si tohle můžeme to trochu vytáhnout. Tak, deselectneme to. Tak vidíme, že se nám to trošku vytáhlo a tady ještě ty si taky ještě vytáhneme kus taky, tak. Takhle, doporučuji teda nevybírat. Když mám to vlastně jednak, já ho vyberu. A teďka jsem to nějak deselektnul nebo ne. Nevím, je mi to jedno. Ne, nechci klonovat. Ne. Tak teď failím. Sorry. Tak a vytáhneme to zase znovu. Jako předtím, zase o kus. Tak. A vypadá to teď teda takhle, když to vyrenduju, to bude vypadat o trochu líp. Jo, vidíte, vypadá to takhle. Já teda ještě bych si mohl nastavit render na HD a takhle. Tak. Jsem to viděl líp, jo, vypadá to teda tahle, takže pokud se vám to líbí, tak si to tahle udělejte taky. Tak, já jsem zase stopnul, já furt zapomínám na to, že se to rendruje stejně, jako se to tady stopuje, jo, takže to vypadá pak takhle. Tak, a jak si to vyexportovat? Vyexportujete to takhle, dáte export, vyberete si tady object, obje, tak, pojmenujete si to s Diamond Sword, object, dáte save, tak. A máte vyexportováno, máte hotový meč. A úplně stejným způsobem můžete dělat itemy do ruky, můžete úplně stejným způsobem dělat všechny nástroje, které existují. Není to, vidíte, nic těžkého, zabere to chvilku, jo, 18 minut. A to ještě spoustu keců okolo, takže... Já se s váma pro dnešek loučím, mějte se tu hezky, takže čau.